čau, je tady Shadow of the Tomb Raider, závěr prequelové trilogie, která odstartovala už před 5 lety a je to finále, jak má být. Příběhově hra navazuje na předchozí 2 tituly. Stále mladá Lara se vydává do peruánské džungle, kde tradičně bude prolézat kopky a hledat artefakty. Ale hlavně se krok za krokem přiblíží příběhovému rozuzlení okolo tajemné organizace Trinity. Nejde o světoborný scénář, ale účel splně výborně a v rámci podjemnění děje stírá rozdíly mezi kladnými a zápornými postavami. Každý má svou agendu a i padouši můžou mít vznešené cíle. Počáteční důraz na vyprávění a příběhové sekvence ve vás vyvolá jasný první dojem. Ta hra je nádherná. By the way, this cafe is supposed to have really good food. Provedení hlavních postav je na špičkové úrovni, které v rámci konkurence překonávají snad jen vývojáři z Naughty Dog. Výtečný voice acting maskuje skutečnost, že dialogy jsou místy plné kliše, ale hlavně je Lara věrohodná postava z masa a kostí, holka odvedle i nebojácná archeoložka, která si nenechá nic líbit. A to se teprve dostávám k tomu nejlepšímu, čímž je vizuální provedení herního světa. To je famózní a vůbec nechápu, jak dokázali vývojáři ze současné generace konzolí něco takového vymáčknout. Především v exteriérech hra exceluje. V momentě, kdy se mapa otevře a naskýtá pohledy do dálky, můžete si klidně několik minut kochat. Svět jde do detailů, džungle je plná rostlin a živočichů, ve městě Paititi je zase pořád rušno a bez přehánění lze trávit desítky minut jen tím, že budete chodit ulicemi a povídat si s místními obyvateli. Ta pravá zábava ale začíná v momentě, kdy opustíte bezpečí města nebo tábořiště a vydáte se vstříc dobrodružství. A tady vynikne další silná stránka nového Tomb Raidera. Výtečně navržené levely a především hlavolamy. Ty dokážou potrápit mozkové buňky a přijde i na pár záseků, ale nikdy se neprotáhnou natolik, aby hráče otrávili. Prostě jen našponují hráče tak, aby byl pocit z rozlousknutí dostatečná satisfakce. Velkou roli hraje i nastavení obtížnosti, se kterým si vývojáři opravdu hodně pohráli. Můžete se nechat vést za ručičku nebo naopak krok za krokem metodou pokus omyl hledat cestu z pralesního labirintu. Oproti předchozím dílům ubylo soubojů s nepřáteli a narazíme na víc hádanek, což podle mě hře obrovsky prospělo. Bojový pasáže mě tady vlastně spíš otravovaly. Tomb Raider funguje skvěle v momentě, kdy vás nechá toulat si přírodou, obyvat jeskyně a luštit hádanky. Souboje od toho vlastně trošku zdržujou. Další problém je, že Shadow of the Tomb Raider je po třetí to samé. Využívá model známý z předchozích 2 her, který možná dotahuje do uživatelské dokonalosti, ale nenabízí vůbec nic nového. Navíc sice vyniká v grafice hlavních postav, ale těm vedlejším moc péče vývojáři nevěnovali. Hra nemá dotažené ovládání, občas i na lehkou obtížnost nebudete vědět, kam skočit, nebo skok namíříte špatně, což znamená, že skočíte smrti vstříc. Kamera v souboji špatně zabírá nepřátele, jakmile dojde k boji na blízko, jste jen kousek od smrti. A protože Lara moc nevydrží, několikrát se mi stalo, že se prostě z kraje obrazovky metr ode mě vynořil protivník, bodl mě a byl vymalováno. V pasáži s podzemními skřety jsem si snížil obtížnost na lehkou a stejně jsem šel k zemi asi 8x, než jsem se naučil, odkud který nepřítel naskriptovaně vyleze a připravil se dopředu. Když se přenesete přes ty bojové pasáže, tak pak už novej Tomb Raider jenom exceluje. Má výtečný level design, nádhernou grafiku a obsahuje takovou tu esenci z objevitelské radosti. Dávám 9 z 10 a uvidíme se příště. Čau.